kdo to viděl, tak viděl, že prostě bohužel 88 minut jsme drželi balón a měli jsme tady vyhrát, což se nestalo. No. Jednu chybu jsme udělali, soupeř nás potrestal, takže prohospodařili jsme vlastně první poločas, když jsme měli čtyři gólovky, nedali jsme to a soupeře jsme ničemu nepustili, začali jsme druhý poločas a asi v 10. vteřině jsme udělali nesmyslnou malou domů hlavou a soupeř nás potrestal, pak už se tam vlastně asi nedostal. No. A tak já si myslím, že soupeř byl lepší, hlavně ve vzduchu, byli měli obrovskou sílu, narostlí hráči. My jsme dneska věděli, že to potřebujeme zvládnout na 3 body, protože jsme v tom trošku namočený. Bylo to ubojovaný vítězství, hráči hráli na doraz a za to jim děkuju moc. Notí se mi to blbě, protože my jsme vlastně byli celou dobu, si myslím, lepším soupeřem a jediný, co nás prostě zatilo, tak byla koncovka a skvělý výkon domácího brankáře. Řekli jsme si, že budeme hrát 100% vzadu na nulu, ať to klidně prostě kopnem za plot. Dneska jsme prostě nechtěli hrát na krásu, možná to asi bylo vidět. A trošku jsme měli to šestíčko při tom zakončení, pomohli nám chybou vlastně jejich stoper a 1-0 jsme vlastně zvítězili. Stříškov podle mě má velice kvalitní mančaft, hráli to všechno dopředu na toho Stanleyho Ibeho a toho jsme poměrně dobře eliminovali, takže si myslím, že ubojovaný vítězství. Po naší hrubé chybě na začátku druhé půle vlastně jsme inkasovali branku a pak už jsme na to nedokázali odpovědět, i když tam ty šance byly. Neměli jsme dobrý vstup do jara, vlastně jsme ztratili de facto skoro vyhrané utkání s Čavkou, kdy jsme ještě asi 15 minut před koncem proti 10 vedli 3-1. To nás trošku nalomilo, když Čavka srovnala a na hajk se nám to utkání vůbec nepovedlo, takže špatný vstup do jara, potřebovali jsme se chytnout. Tak bavit se o první příce, my jdeme do každého zápasu s tím, aby jsme vyhráli a aby jsme byli samozřejmě co nejvýš. Zatím takový ambice nemáme, ale chceme hrát prostě, chceme vyhrávat, chceme být co nejvýš a uvidíme, jak to bude dál. No. Byli jsme dvakrát na vršku, teď jsme z toho trošku spadli, mysleli jsme si, že to půjde samo, ale ten přebor je tak vyrovnaný a bezbilnosti, agresivity se neporadíte v podstatě s nikým. Tak přece jenom je trochu znát, že odešel Zdeněk Zmeškal, jo, já nevím, jestli něco kolem 40 gólů, který dal, tak ty určitě mančaftu chybějí a ty důležité utkání, kterými jsme právě nezvládli, kde jsme právě nedostali třeba gólem soupeře pod tlak, tak to nám teďka chybí, ale musíme ho prostě nahradit, ten gól může dát vlastně kdokoliv, takže je to trošku takový vystřízlivení oproti těm minulým sezónám, ale já si myslím, že když budeme posledně pracovat jako dneska, tak si myslím, že ty body můžeme sbírat a myslím si, že můžeme hrát v pohodě v první polovině tabulky. A tak ta situace se tam takhle hold vykreslila a prostě ty hráči přišli, jsou tam, my s nimi pracujeme a i na to by ta hra měla vypadat trošku samozřejmě jinak, ale vidíte, že já nevím, 5 bývalých třetiligových hráčů a prohráli jsme 1-0, no, já jsem viděl. Jak už tak bývá, nikdy nevíte, kolik z toho přeboru bude padat týmu, každou sezonu se to trošku mění. Teď to vypadá zatím teda, že 2, že bychom na ty Střešovice aktuálně měli mít asi 11 bodů, ale nechcem se tam úplně koukat samozřejmě. Lehce to kontrolujeme, ale spíš se chcem soustředit sami na sebe a vyhrávat hlavně za 3 body.